To jsem netušila, že se dá sníst tolik perníčků naraz. Když oni jsou tak dobré, medové, mňam. Ale teta Květa říkala, ať si je šetříme. Tak na týden. Týden právě začal. Můžu si dát taky? Myslíš, že ti budou chutnat? Když jsou tak dobré, medové. Výborné. Ne! Strunilky by prý moc sladké jíst neměly. Jako proč? No víš, prý to není dobré na to, jak se to řekne. Na to, no teď víš. To jste se učili ve šklírně, nebo co? Co je to za blbost? Ještě, že existujou včeličky a písničky a med. A trubla taky. Tak nebruč, až tě bude bolet břicho. Jo, nebruč, jo. Nebruč jako medvěd. Violenko, radši otevři trublu. Zaspíváme si. Trublo ťuklá plná triku, zvedni víko v okamžiku. Nic tam není. Co? Tady máš kukulelu medvěde a hraj. Všechny plástve jim to sním, nikdo další neochutná. Plné bříško je mi vším, bez dobrot je duše smutná. A vy všichni jste mi putna. Pátý, šestý, sedmý úl, a je jich tam ještě tolik. Méďo, ty jsi to přepísknul a teď se nám svíjíš poli. Ach, jich ouvej, bříško bolí. Měla jsi pravdu, Violenko. Asi jsem to s tím sladkým vážně trochu přehnal. Trochu? Trochu moc. Nemám zavolat tetu Květu? Jo? Jestli nemá nějaký sladký lektvar? Ne, sladké už ne. Jo. Jo. Teto Květo, co pak je nuťata? Co se děje? Fidlíka hrozně bolí bříško. Jo. Je. Tak co pak je, Fidlíčku? Bolí mě bříško. Bříško? Já tady mám něco, co ti určitě pomůže.